Nazdar nerdi, po delší pauze, prakticky po 2 měsících, konečně vyšel 11. díl Vader série a 6. díl příběhového oblouku, který vede Vadera na Exegol a měl by být finálem tohoto příběhového archu. Bez velkých okecávaček se na to rovnou vrhneme. Akorát vás chci pozvat na dnešní stream u NCTho, kde od 5 hodin 17.00 budeme mít rozhovor, takový pokec o videohrách D&D a všem možným. Tak se určitě stavte, bude to zajímavý a bude to sranda. Teď už ale rovnou jdeme na to. Do ohně. Část 6. Exegol. Darth Vader přežil každý jeden císařův test. Vraha Očiho a jeho droidy Drtiče, Umbaranovu flotilu hvězdných destruktorů a dokonce i mocný chapadlový horor z červeného vesmíru nebyl žádnou výzvou pro temného lorda. Teď Vader podrobuje příšeru z červeného vesmíru jeho vlastní vůli skrze temnou stranu síly a tím započal útok na Palpatinův skrytý svět. Exegol. Exegol. Willorde, Vader přichází. To si myslíš, že je možné, abych si nebyl vědom tohoto faktu? Oči z bestůnu? Odpusťte mi, můj lorde. Porazil mne a zmocnil se trasovače z oka. Ukažte se, mistře. Zanechal jsem tě slabého a zlomeného na hořících pláních Mustafaru. Co ses naučil, Lorde Vadere? Chci vidět váš obličej, až vás osobně naučím, co je to strach. Vaderova ochočená obluda pomalu letí k Palpatinově pevnosti, když najednou zpoza země vyskočí Palpatinovi ochočené potvory z Exegolu. Strhne se souboj titánů, jako by byl vystřižen z filmu Godzilla vs. Kong. Stal ses velmi troufalým, můj učedníku, ale není hrozby, na kterou bych nebyl připraven. Tento souboj titánů vyhrává Vaderův mazlíček. Já už nadále nejsem vaším učedníkem. Palpatine natáhne pomalu ruku. A pomocí neomezené moci temné strany síly uchytí toto monstrum a začne ho drtit. Ano, příšero, skoncuj to všechno. Ne, musíš bojovat. Už je ale pozdě, pod nátlakem Sidiousovy moci obluda praskne zevnitř. Co jsi to říkal? Vader si připravuje svůj meč na souboj, když najednou z toho místa ucítí obří vlnu utrpení. Už to cítíš, že ano? Mluvíš o strachu. Ale dokonce i teď si zapomněl, kde začíná. Z bolestí. Vader následuje Palpatina do jeho chrámu. Kráčí okolo technických nádrží, uvnitř kterých jsou nelidské stvůry. Jedna z nich nelidsky zakvičí. Tyto stvoření vypadají jako Snoke ze sekvelové trilogie. Skalpel tvoření. Ozve se neznámo odkud. Použil jsem to, abych vytvořil tyto věci. Mohu to použít, abych vytvořil cokoliv. Vader spatří v nádobě ruku jeho syna, kterou on sám odseknul. Najednou se ale vypustí nádrže před Vaderem, z kterých vylezli zmutovaní válečníci. Co? Já myslel, že existuje 2 sitové. Tohle nejsou sitové. Ale mohli by být, pokud padneš. Já nepadnu nikdy. Vader začne tyto nelidské stvůry likvidovat, jednu po druhé. Jejich elektrické tyče mu ale způsobí menší problémy. Až tak moc, že padne na zem, kde se jej snaží udržet pomocí elektrických výbojů. Ale Vader se nedá a zlikviduje je. Všimne si, že je v místnosti plné sithských kultistů. Velmi dobře, Lorde Vadere, ale vypadáš unaveně. A tolik ostatních vás chce ještě poznat. Jen 2 sitové, jak říkáš, ale kterýkoliv z nich tě může nahradit. Podívej se na sebe, jsi celý na kousky. Vader vypne svůj světelný meč. Jakou máš naději? Poklekne.
Vader ale čerpal sílu, aby všem těmto kultistům sebral jejich díky pomocí síly a obrátil je proti ním. Všechny naraz probodá jejich vlastními dýkami, dokud poslední z nich nepadne na zem. Můj pane, slyšíte mě? Vader, Vader žije! Ano, o krok blíže k odplatě. Co? Ale co pak je tohle? Pořád to cítíš, že ano, Lorde Vader? Něco zde trpí. Nepochopitelnou bolestí. Co by to jen mohlo být? Lorde Vader, teď už to musíte vidět. Není možnost s ním bojovat. Vaše nejlepší možnost je jít se mnou a vyjednat nějaký druh... Počkat. Co je tohle? Oči následuje Vadera dolů po schodech. Ale jen ty největší tajemství Exegol. Flotila hvězdných destruktorů, tisíckrát mocnější než co galaxie doteď zažila. Co? To je vše, co máš. Víc oblud, víc strojů. Tohle nejsou jen stroje. Každý z nich ponese kanón, který může zničit planety. A jsou jich stovky. Vader najednou ucítí další obří vlnu utrpení. Konečně to spatří. Vader, kam to jdeš? Říkal jsem ti to. Tohle je příliš velké. Dokonce i pro tebe. Vrať se se mnou. Řeknu císaři, že jsem ti namluvil zpět trochu rozumu. Bude to nejlepší pro nás pro oba. Když najednou oba oslní červená záře. Oči ho to zpomalí, ale Vader ani nezaváhá. Co? Co to sakra je? Kyber krystal. Živoucí minerál, který pohání každý světelný meč. Ale světelné meče využívají jen ty nejmenší kamínky. Abych poháněl kanóny mé flotily, musím sklidit celou horu. Ale proč? Proč to křičí? Kyber je živoucí věc. Aby sloužila Sithům, musí Kyber trpět. Ano, bolest. Jenom tehdy objeví svoji pravou moc. V ten moment vypustí Kyber krystal vůbec největší vlnu odporu Axiku, která odhodí oči o helmu a vypálí oči mu oči. Ironic. Roztrhal jsem tě na kusy předtím, starý příteli, ale tohle je úplně něco jiného, že ano? Neomezená moc. Větší než cokoliv, co jsi doteď zažil. Celá v mých rukou. Cítíš, jak pálí tvé maso a tvou mysl. Připravený na to být instantně zpupelněn. Víš, že s tím nemůžeš soupeřit, takže jak? Jak si to můžeš nárokovat? Bolest, strach, hněv, moc. Je to cesta, kterou si volíš, čas od času znova, ale z nějakého důvodu si ji potřebuješ zvolit znovu. Čas od času znovu. Když budeš kráčet se mnou, nikdy neunikneš této hrozivé bolesti, ale jenom touto cestou můžeš sdílet moji moc. Nahlédni do své duše. Můžeš zničit císaře. On to předpověděl. Je to tvůj osud. Lorde Vader, zvolil sis. Ano, můj mistře. A tak Vader odchází s Palpatinem, s tím, že ví, že jej nemůže porazit. Minimálně ne teď, je příliš mocný, ale bude čekat na tu správnou chvíli. Já se tady k tomuhle z tomu dílu komiksu upřímně ani nechci moc vyjadřovat. Každopádně dejte mi vědět do komentářů váš názor na to, co se odehrálo v tomto díle. Já fakt... jsem své pocity už psal na Discord, takže pokud vás to nějak víc zajímá si o tom pokecat, přijďte na můj Discord, odkaz v popisku videa, ale tady asi nějak extra se k tomu vyjadřovat nechci. Mimochodem příští Vader komiks je součástí eventu války Bounty Hunterů a nevím, jestli to celé pokryju, takže minimálně možná to příští číslo, které se bude týkat tady tohle z toho eventu, vynechám a k Vaderovi se vrátíme někdy příště. Dejte mi vědět, jak se vám líbí zpracování těchto komiksů, a i jak se vám líbí ten komik samotný. Minimálně pokud mi dáte názor na to zpracování, bude to pro mě fakt velká pomoc. No, doufám, že se uvidíme u nějakých příštích zajímavějších komiksů a doufám, že si je užijete. Každopádně pro dnešek je to už všechno, nezapomeňte dát like, odběr a tak dále. A nakonec děkuju všem úžasným skvělým členům, kteří podporují tento kanál finančně a bez nich by to prostě nešlo. Díky moc a uvidíme se u dalších videí. Zdarec!